Čaute, čaute, takže vítame vás u nášho 10. jubilejného denníka a náš denník bude práve o tom, že vy ste si pre nás prichystali pár otázok a my vám teraz online na to všetko odpovieme, takže môžeme začať. Nebudu sa vyjadřovať vulgárne, tak prosím ani vy ne. U5, zkrátka ako 1D, kopírování. Jelikož iné skupiny tohle nedělají, třeba The Vamps zkrátku nemají. A teď U5 Diary, really? One Direction je dělají také a o hodně dříve. Nepřijde mi to dvakrát originální, to kopírování jde vidět. Já teda nechci nějak to, ale podle mě, nebo já jsem v životě neviděl nějaký deník One Direction, nevím jestli vy. Tak určitě nějaké mají, ale že by to robili nějak pravidelně pro těch fanoušiků, to si nemyslím. Tak jako robí to skoro každý zpěvák. A tohle si myslím, že... taká móda, dneska taký nový trend prostě, takže to robí a... Napríklad, keď to napadlo nás, tak ja som napríklad nerozmýšľal nad tým, že to robí aj niekto iný. No, tak tento U5 Diary, nejaká cesta sa priblíži tým fanúšikom. Presne, že my to nerobíme kvôli tomu, aby sme teraz niekoho napodobňovali, ale práve k tomu, aby sme sa priblížili k tým našim fanúšikom, aby mali možnosť vidieť, ako žijeme. Ako fungujeme. Aký vlastne v skutočnosti sme. Čaute! Jako pouštěl jsem si pár vašich songů, upřímně nějak to nevyniká, ale věřím, že každý má šanci se prosadit. 5 Seconds of Summer nebo 1D kopie, ale tak držím palce. A s kama vůbec jste? No tak... Já jsem z Prešova. Děkujeme. Já jsem z Lučenca. Já ze Žana. Ale však, ľudia, pozrite sa na týchto chalanov, prostě každý z nich je nějaký jiný. Jsme prostě sami sebou a chceme být sami sebou, nechceme být někdo jiný. Proč bychom chceli být někdo jiný? Kolik kluci měří? 171. Ne, tolik měřím já. Tak 172 dajme tomu. Já 171. Já mám o půl centimetra méně jako Mario. Tak já Mario. Tak já budu mít taky těch kolem 170, 162. 169. Je to moje 160. 32. Já mám 182. Joj, mamo. Takže nejsem tak malý, jak jsem. Ale jsem pozor. Tu máš další otázku, prečítaj. O, další otázka. Ahoj. Dobré, teraz Mario. To neplatí. Otázka do U5 Diary. Kdy a kde budete ve Zlíně? No. Takže ve Zlíně budeme právě tuto sobotu. Budeme tam mít dva vstupy. A bude to Zlín Filmfest. 30.5. čiže mája a veľmi sa na vás teším. No ja to trošku doplním, bude to v rámci Zlínského filmového festivalu. Tu je domáci. No ja som domáci, takže sa na vás strašne moc tešíme. Budú tam dva vstupy, jeden od 4 hodin, bude mít půl hodiny a další od 6 hodin, takže přijďte. Tak otázka, jaký je váš oblíbený hudební styl? Si něco přeskočil, ne? Okludni sa. Takže ja hovorím, že za mňa je to soul R&B. Pop, soul, R&B. Pardon, ešte gospel do toho, dobré, aby ste... Dobre. Za mňa je to slovenská ľudová tvorba. No, takže môj oblíbený hudební styl je třeba rock. Miluju funky. Trošku i pop. Všechno, ale nejblíž asi k tomu poproku, punku. Tam sa viete rádi? To je otázka. 3, 2, 1. Áno! Aha. Koho považujete za nejdůležitější osoby ve svém životě? Pro mě je to asi určitě rodina. Rodina? Rodina. Určitě. A také pár mých blízkých přátel. A možná, že i tady těch pár křečků. Mám otázku na Martyho. Pomýlili se si tě někdy s děvčatou? Mhm. Ale stalo se to třeba před 6 lety, kdy jsem měl fakt dlouhé vlasy. A nebo před 2 týdnama, když jsme čekali na autobus. A to si nás pletli oba. Jaké jsou vaše oblíbené kapely? Knihy? Mm-hmm. Kapely. Mick Lowry a Fortunate. Mně se páčí Coldplay. Pentatonix jsou super. Velvet Underground, Pink Floyd, Led Zeppelin. United 5. Green Day. All Time Low. Sleeping with Sirens, Black Veil Brides, Pierce the Veil, 5 Seconds of Summer samozřejmě. Jak by se kluci popsali? Kdo vlastně jsou a jak se poznali? Jsme blázni, strašný blázni. Hrozný. A jak by se popsali? Asi, nevím. Fixo.
Už jsme se podstali. Jaký typ děvčat či chalanů se vám líbí? No, u mě je to asi takov... Nevím, to je strašně relativní. Prostě ty přijdeš a já to vidím. Asi žena. Keď něco má v sebe také, že je nepredvídatelná, vieš, že nevieš, čo spraví a má ťa čím prekvapiť sa, ale... A taký tobe ryšavá a zelené oči. To je čiré. Tak nie sa väčšie... Prepač? Sa páči dlhovlase, čiernovlase. Mne sa páčia ambiciózne, cieľavedomé, nezávislé, tmavé holky. A mne sa líbí holky. Váš najväčší trapas. Tak dajte aspoň dva. Poďte. Ne, nás jako obecný. Obecný, ale tak my nemáme nějaký společný trapas. Nemáme společný trapas. Když jsme fotili. To byly také začátky, všetko bylo také nové prostě, víš, také velké ateliéry, ľudia taky na úrovni, prostě taky vážný. A byli jsme tam v tom ateliéri a bylo to také strašně vážné, tak jsem potom pustil Elvisa. Měl to tam hrát, tak jsme tak tancovali, jsem se tak uvolnil. A zrazu iba tancujem a drž. A ja som vstúpil tam do toho, tam dozadu, ako sa v tom ateliéri taká tá stena pre. No, to bolo troška inak, pretože ja som vlastne na to, ak si to nepamätáš, ja som na to oné vstúpil. A ty si ma chcel napodobniť a skočil si na to. Takže bolo to tým tancom. Môže byť. Zrazu ticho. A všetci ticho, naozaj všetci ticho. A Marty tak ešte pri mne stál a tak pozeral. A tak pomalička do mňa odišiel preč, proste nechal ma v tom samého. Co by ste udelali, zareagovali, kdyby vás faninka nebo také fanoušek pozvali na rande nebo tak? Pozvanie sa neodmieta. Tak. Chystají se i do Ostravy? Tak ja si myslím, že určite Ostrava ešte niekedy budeme, nie? Určite. Ostrava je krásna, tady prechádzam. Moje rodné mesto, takže tam sa určite budeme. Ale môžu vlastne nás vidieť niekedy na stanici. Môžeme si zaspievať na stanici. Ostrava sme... No to je dobrý nápad. Tam jezdíme, takže... Takže týmto by sme vás chceli... Vyzvať do boja. Takže Ostraváci, píšte nám, či nás chcete vidieť. Ahoj. No, chtela som sa zeptat, jestli nie kluci někdy budou v Kolíně a okolí, takže určitě se chystáme všude. Chystáme se všude a medvědi se taky sešli u Kolína, chápete? A pokud ne, tak asi neznáte tu nejlepší pohádku, která kdy byla. Taky. Takže my tam budeme taky a sejdeme se tam s vámi, když vás bude hodně. Další otázka. Dělali jste někdy nějaký sport? Ano, baseball, karate, kung fu a to asi stačí fotbal. Jsem hrál fotbal. Tak. Já jsem si od malička prešel všetkými asi takými známými športmi, jako futbal, hokej, hokejbal, pojďme si zahrát někdy. Jsme nevěděli, že jsi hrál futbal například. Já jsem byl dobrý som. Stále si určitě. Já jsem hrál badminton a Matty, co jsi hrál ty? Já jsem hrál karate. Dlouho jsem dělal karate a takový různý bojový sporty okolo toho točící se. Hrál jsem fotbal. Jezdil jsem na skateboardu, což miluju doteď a teď v poslední době šermuju. No tak to je otázka. Kluci jsou Češi? Ano, já proto si to přeskočil. Kluci jsou Češi, těhle dva. Aha. Jinak ní. Ne. Proč jste se pojmenovali zrovna United 5? Takže vzniklo to tak, že slovo United znamená spojený. A my jsme vlastně Češi a Slováci. Dva národy. Tak chceli bychom nějakou spojit to Slovensko a Česko a five, lebo jsme pěti. Jaké oblečení mají kluci nejradši? Tak no, já také skôr streetové, hiphopové mám rád. To povedat, no. A také spoločenské tiež. To je taký mix. Pohodlně, keď jsem nahý. Střih! Já rád nosím uplý refle a jednoduchý trika. Občas také košile. No a čepice, tak nevím, tak nějak moc to asi úplně už neřeším. A já jsem rád nahý. Střih! Snažil jsem mixovat prostě víc různých stylů dohromady, mám rád prostě úplný věci, i volné věci, rád to prostě míchám dohromady. Mám rád sportovní věci a prostě takový vážnější věci a furt to míchám a vážnější. Většinou do černé barvy. No a já rád obměňám ty štyly. Oblíbená sladkost kluků.
Já upřímně mám strašně rád cheesecake. Fakt mám rád cheesecake. A miluju cheesecake. A miluju čokoládu. A Nutellu. Nutellu byste taky měli mít rádi, jinak nejsme kamarádi. Nutella a čokoláda, to máme tak nějak všichni. Cheesecake, Nutella, čokoláda. Paleo brownies, pravá strava. A brownies, od našeho manažera brownies jsou nejlepší. Takže volejte Rostu Tomáše. Volejte Rostu Tomáše a chtějte brownies. Plánujete aj nějaké zahraničné koncerty, takže určitě ano. Ak bude možnosť a príležitosť, tak veľmi radi vycestujeme do cudziny. A mám taký pocit, že nás to veľmi skoro čaká, takže... A budeme reprezentovať hlavne naše krajiny. A budeme hrdí na to, že sme práve stáde to. Česko. A všetky informácie vlastne budú na Facebooku, na našich stránkach. Takže sledujte. Ale samozrejme, že teraz sa budeme tak zameriavať na Česko a Slovensko viac. Tak dúfame, že vás uvidíme na niektorom z našich koncertov. Máme pre vás horkú novinku a to je, že pravdepodobne čo skoro bude... Nie, nepovieme to ešte. Oni si počkajú. Máme pre vás veľké prekvapenie. Ale sledujte naše stránky a přidávejte sa na ne a posielite všude, ať je tam co nejvíc lidí a co nejvíc lidí. Možno vám ukážem, čo najlepšie nosím. Takže toto bol náš nový U5 Dary. Byl velice jubilejný. A vlastně nemohli jsme odpovědět úplně na všechny otázky, ale vybrali jsme těch pár. A velmi vám děkujeme, posílejte nám další a každý 10. denník bude věnovaný tomuto, takže se těšíme na vás. A klidně posílejte otázky, či už na Facebook, či už na Twitter, YouTube, Instagram, prostě na naše maily. A na všechno se budeme říct U5 Dary, páni. Super. Čaute! Čau lidi!